povídá se tady něco, co mě fakt zaujalo, jestli pak mi o tom můžete něco říct. Ale to víš, že jo, hocho, kde mám začít? Třeba u motýlku. To si takhle jeden... Ne, to není ono. Měl jsem na mysli zrovna něco jiného. Říká vám něco jméno Iglesias? Aha, tak odtud je. No, abych vám řekla pravdu, šerife, Iglesias byl můj dobrý známej. Však to taky byl pečený, vařený. No a co o něm s holkama ta uměl, měli ho celkem rádi, pořád jim něco vozil z těch svých cest, co na ně jezdil pro šerifa Emanuela. Něco, co někde koupil nebo chytil a pořád vyprávěl. A nevyprávěl vám taky o pokladu? O pokladu šerifa Bena? Poklad šerifa Bena? Ale ne, to snad není možný. Vy už po něm taky jdete, šerife? Starý Emanuel se po něm pídil a já myslím, že právě na to doplatil a zemřel. A že to byl nějaký tvrdák. Jak ten uměl? No nic, to vám nebudu povídat. Každopádně vím, že Iglesias si vedl deník. Když šerif zemřel, Iglesias si zbalil svých 6 švestek a zmizel. Ale deník tu nechal. Někde ho zakopal, ale nemám ponětí kde. I když to někomu říkal. Jo, vlastně jasně. Tamhle Běta by to mohla vědět. Ještě, že můžu dvojklikem přes ty schody. To je tak praktický. Prosím tě, děvče rostomilý, víš něco o deníku starého Iglesiase? Jasně, Iglesias si vedla deník. Já šmihovala mu přes rameno, ale neuměla číst pořádně, tak neviděla nic. Ale určitě si pamatuješ, kdy ho schoval, že jo? Pamatuju, to víš, že jo, ale blbě. Já špatně pamatuju místa. Já pamatuju, že zvuky tam byly, že divně tam bylo a že smrdělo hrozně. Fuj. Nic bližšího nevíš. A že kopat by musela, aby našla. Tak. A že lopatu potřebovala. No, to už je lepší, díky. Za málo. To je tam smrdí, potřebuji lopatu. Jinými slovy, stáje a hromádka hnoje. Ale kde se ženu tu lopatu? Mám něco podobného lopatě, měl jsem kdysi hrábě. Tady jsem se na to pokusil použít, když jsem hledal tu pečeť. Tak evidentně pod tím není pečeť, ale tohle. A nebo ta studna. No jo, tady to smrdí jak u nás doma. Ne, že bych na to byl hrdý. Není tady nic. Haló, někdo uvnitř? To je divný. Nemám ještě lano. Nebo něco tomu podobného. Medvídka a šaškovskou čepici, co s tím mám do hajzlu dělat? To mi někdo povězte. Já bych to možná mohl zkombinovat. Můžu toho Ale hůř, něco ale hůř, vypárat? ale hůř. Tady by se dal vypárat zvoneček a tady kdo ví co, ale... Tak to prej ne, je to něco dalšího? Ne. Já to mám docela omezený, to co můžu dělat. Hezký hnědák. To by byl salám. Nazdar koni, nejsi ty hata titla? Asi ne, co? Trochu infantilní. Ten se tváří, jak moje... ten se... Kde se ženu lopatu? A hele, stánek s divným... Zrovna teď není o čem. Nemáš lopatu, jako, ne, že by ta sekera možná se dala použít jako lopata. Teď jsem co to sekve. Učí mi někdo kurva lopatu. Vím zhruba, kde to je. Ten zámek nemám. Teďka nevím, čemu je ten klíč možná. Jo, je to tu, je to tu. Hele, Terko, nemáš lopatu? To teda nemám. Ale jestli mi ještě jednou řekneš Terko, tak si ji někde seženu a přetáhnu tě s ní po tlamě. Tak sorry, no. Tak já mizím. Nezájem. Zrovna teď není... Hele, blbe, nemáš náhodou lopatu? Lopatu? Jasně, že mám lopatu. Ty jsi jak ti mý příbuzní. Pořád by mi něco nosili. Už tu mám revolver, pilník,
2 kila dynamitu i tu lopatu, ale nic, co by se mi hodilo k útěku. Já chci pryč, pomoct. Co řveš, tak uteč, ne? A jak asi? Nikdo mi nepomůže. Všichni na mě kašlou. Radši mi posílají pitomé dárky, místo aby mi pomohli k útěku. Pomoc! Hele, a co ta lopata? Já ji vyměním za něco, co se mi bude hodit k útěku, jo? Dones něco, já ti dám lopatu, jo? Konečně vím, proč tady ten zákaz tady vůbec existuje. Tak čemu ten klíč? Hele, podívej, co pro tebe mám. Ne, tohle já nechci. Já chci pryč, rozumíš? Já chci pryč. No vždyť ti dávám klíč od celý. A k čemu mi bude klíč, co? K čemu? Já chci pryč, rozumíš? Chci odtud pryč. Ty jsi taky vůl. Myslím, že ten je ten je spíš bezpečí tady uvnitř, ten jako je sám sobě nebezpečný, když bude venku. Zrovna teď není o čem mluvit. Něco, co ho dostane ven. Revolver už prý má. Nožík? Tohle já nechci. Já chci pryč, tohle je k ničemu, pomoc. Dobře. Tohle já nechci. Dobře. Jseš plišovýho Tohle medvídka, já ale. nechci. Jako, Tohle já nechci. to je trošičku nelogická hádanka. Tak předpokládám, že budeme mít i nelogické řešení. Hele, co jsem ti přines. Je, legrační čepice. Jo. No to je skvělé. Já chci tuhle čepici. To je skvělé. Tu si nasadím a nikdo mě nepozná. Budou si myslet, že jsem někdo jiný a pustí mě. Skvělé. No vidíš, a teď mi dej lopatu. Co? Lopatu. Lopatu. Tu máš. Vidíš, že tady ty hry hrajou nějak moc často. Vidím, že je to jako nelogická hádanka, tak mě dostává, že bude mít nějaký hodně nelogický řešení. A ne použijte atomovku na záchod, abyste zachránili svět. Sakra, zase mi blbne myš. Mám lopatu, super, jdu přehazovat hnůj. Když si to jdu uložit, teď to nemusím vykecávat znova. Tak stále ukládání. Ale přitom jak ta hra mi předtím stabilně fungovala, se není tomu co jako divit. Bude to popouteřený blbě, takže já si radši nespívám. Takže to bude znít blbě, když to bude popouteřený fakt jinak. Jak já svůj hlas a herní audio nahrávám zvlášť. Stejně tak, kdybych s někým kecal po kdysi Skypeu, dnes Discord a jiný servery a Teamspeak, tak to bych měl tak jako třetí samostatný. Pak si to člověk, když má něco moc nahlas, tak já si to můžu dodatečně upravit, jo. Jsem si mohl kurva myslet. Tajemná kniha. Je to tam. 12. května letos. Dnes se mi znovu šerif svěřil se svým podezřením a s bolestí v zádech. Zatímco mu Agáta masírovala ty záda, já jsem zajel do 300 mil vzdálené knihovny ověřit, je-li šerifova teorie správná. 18. června letos. Není. 19. června letos. Šerif má další informace a tentokrát se zdá, že je na stopě. Od opilého cestujícího pojišťováka se dozvěděl o staré farmě, ztracené v poušti. Hurá! Pověsti o farmě kolují mezi místními Mexikány již dlouho. Když ji americký dobrodruh a cestovatel William Pobříslo stavěl, vybral si místo, které podle indiánů skrývalo zlé duchy. 13 z celkem 14 stavebních dělníků dostalo vyrážku, ale Pobříslo nebral toto varování vážně a stavěl dál. Indiáni prohlásili, že země je prokletá a dělníci nejprve obětovali Pobřísla zlým duchům na usmířenou a pak emigrovali na Aljašku. Další podrobnosti pojedu zase zjistit do knihovny. 22. července letos. Knihovna je zrušená, nevadí, zkusím pátrat jinde. 25. července letos. Místní lidé jsou neobyčejně informovaní. Dozvěděl jsem se spoustu novinek. Farma opravdu je v poušti a evidentně o ní ví jednooký dingo, neboť se tam někdy skrývá před vedrem a před zákonem.
Zřejmě ale neví, že všechny indicie nasvědčují tomu, že právě někde v sklepích farmy je ukryt poklad šerifa Bena. Až se šerif Emanuel vrátí z nevěstince, musí mu to všechno říct. 12. prosince letos. Šerif se konečně vrátil z nevěstince, ale teď spí. Slyšel jsem, že sem jede Dingo, tak jenom tohle dopíšu, naobědvám se, trochu si schrupnu a pak poběžím šerifa varovat. Přece jenom jde mu o život. 13. prosince letos. Stalo se to nejhorší, co se mohlo stát. Dingo dostal šerifa. Mohl jsem ho varovat, ale přišel jsem o minutu pozdě. No nic, zbalím si saky paky a zmizím. Deník tu asi nechám, jenom ho musím někam schovat. Asi ho nechám pod polštářem. Konec deníku. Tohle byl jeho polštář. Ne. Počkat. Nebylo tam původně třeba seno nebo něco? Počkat. Tak to teďka uložil, ukončil. Kolik to má? 23, to je takový blbý. Potřeboval bych to. Já to teďka mu ukončím a půjdu zkusit proklikat celou hru, ty pravý tlačítka, co jsem všechno, o co všecko jsem přišel. Aha, mě to neto do prdele práce.